Tak schválně, Doněcká fronta se rozpadá, řekl ukrajinský generál, chybí zbraně, munice, vojáci jsou vyčerpaní. Tady máme článek, který v podstatě hovoří teda o tom, jak je to těžké na Doněcké frontě. Ono popravdě těžké je to samozřejmě na mnoha dalších frontách, na mnoha frontách je to, je to složitý, ale zatím v tuhletu chvíli, zdali, pokud se tahle fronta rozpadá, tak se rozpadá uh, zatím, který vypadá jako běžný, běžný, ústup, který, by, který, bychom mohli očekávat pod tím tlakem, který v tuhletu chvíli Ukrajinci čelí. Každopádně, já nebudu rozebírat jednotlivé jednotlivý místa, protože v podstatě na, na hodně různých místech to je o tom, že teda postupují. Rusové postupují, což je v podstatě věc, která je pravda, asi rok, jako minimálně, asi rok, prostě je, máme tady soustavný postup, kdyby, kdyby teda nebyla ta kurs, kurská ofenzíva, která jako na znamenala, že Ukrajinci nějakým způsobem postupují. Ale v podstatě, v podstatě na, každém, na každém místě postupují. My můžeme vidět, že Vulhedar, který v podstatě padl na začátku tohoto měsíce, tak od té doby od té doby dokázali, dokázali, postoupit, postoupit nějakých 10 km, což se obávám, že není tady pořádně vidět, takže vám to ukážu takhle. Takže dokázali postoupit nějakých 10 km podle mě, měřítka. A stále, stále postupují, a zároveň my můžeme říct, že u některých těch, u některých těch míst můžeme předpokládat, že prostě dojde k nějakým jako ústupům, protože není pořád něco bránit. Například tady jo, můžeme předpokládat, že když prostě uh, ruský síl budou držet držet pozice tady a budou je držet tady, tak uh, v podstatě nějaká svoboda v tom terénu může být, i když pravda, teďka trochu hůř, když bude přicházet Rasputěca, uh, tak teďka, teďka může být trochu menší za svoboda toho terénu, takže v podstatě v podstatě by se dalo dal říct, že třeba budu muset bojovat podstatně víc o tyhle ty vesnice. Ovšem to zároveň je, jako, je i pro Ukrajince, protože pokud by právě Rusové dále postupovali sem a dokázali, dokázali dobít tuhle tu pozici, tak to v podstatě znamená, že tyhle ty pozice jsou neudržitelné dál. Jo, takže teďka je třeba důležitý držet tady tohleto a postupně v podstatě bojovat o každou tuhle tu vesnici, aby tady byly nějaké jako ztráty způsobené a tím Ukrajinci něco získali. To, co je důležité tady ale zmínit, je věc, kterou bych kombinoval, kombinoval dva lidi, který samozřejmě poslouchám, a to je Vlad Wexler a ten další je, je Anders Buck Nielsen. Jeden je teda politický, politický filozof, to je ten Vlad, a druhý je, druhý, je, druhý je analytik a zároveň především se zaměřením pravda na nám, námořní konflikty, ale dánský válečný analytik, který trefuje docela dobře věci, tak jednu věc, kterou tyhle ty dva zdůrazňovali, je to, že v mnoha případech, když se bavíme, že když se bavíme o tom, že jedna strana je nějakým způsobem v hajzlu, jo, tak to nemá v podstatě žádný smysl, pokud nezdůrazňujeme i to, že ta druhá strana je v hajzlu. Protože a to je ta zásadní věc, jsme skutečně v té opotřebovávací válce. Jo, a já třeba teďka jsem vydal vlastně video, tuším, že to bylo v pondělí, kde jsem mluvil vlastně o stavu stavu ruské ekonomiky, s tím, že na tom nejsou dobře, na tom nejsou dobře, což je pravda, a to může znamenat prostě nějaké jako důsledky pro tu frontu, nebo nějaký jako domácí, domácí průsedy a tak dále, který ovlivní následně tu frontu, ale ten příběh není celý, pokud nezmíním to, že Ukrajinci zase trpí na té frontě jiným způsobem. Jo, takže v podstatě, v podstatě, a to je ta, ta důležitá věc, protože je, to, protože je to opotřebovávací válka, tak obě strany budou trpět. Jo, kdyby to nebyla opotřebovávací válka, tak jedna strana prostě vyhrává. Ale jelikož je to, jako je v podstatě, je to válka, ve které uh, jedny zdroje jdou proti druhým zdrojům a jde o to, jak ekonomicky tyhle ty zdroje budou využívat, ať se bavíme o lidských zdrojích, nebo jestli se bavíme o technice, nebo jestli se bavíme o munici, nebo čekoliv, čemkoliv, vždycky je to o tom opotřebení, kdo přijde, o co, jakým způsobem. A v podstatě Tady, tady v tuhle chvíli se koukáme na jako postupy území, tak to není o tom, že by to nic neznamenalo. Samozřejmě to znamená věci, jako hlavně pokud dojde k dobytí nějakých strategických cílů nebo dobytí cílů, které byly velice dobré v tom opotřebovávání nepřítele, ale pokud to... V podstatě způsobí to opotřebovávání nepřítele, tak je to jeden z dalších zdrojů. Jo, takže tady v tomto případě, když se, když se tak vezme, tak jako uh, řekněme, hodíme se tady do nějakého do malování, jako aby jsme si udělali něco jako graf. A v podstatě řekněme, protože protože v tuhletu chvíli tu válku nikdo nevyhrává, a obě dvě strany ji efektivně prohrávají, tak my skoro můžeme říct, my tady skoro můžeme v podstatě říct, že uh, mají obě dvě strany jako podobné zdroje, ale v jiné formě. Jo, jakože když to vezmeme, tak Ukrajinci, Ukrajinci tady mají zdroje ve formě, ve formě třeba, uh, řekneme tady, území. Jo, jakože každý metr toho území vyžaduje určitý množství smrti vojáků. Jo, takže a tím chci říct smrti nepřátel, jakože ruských vojáků, aby dobily ty, mají, mají zdroj vesnice. Každá vesnice vyžaduje nějaký boj, který je jako to. Takže to jsou ty zdroje, které oni mají v ty opotřebovávací válce. A vždycky, když přijdou o něco, když přijdou o kus území, tak přijdou o kus toho svého zdroje stejně když přijdou o tu vesnici, tak přijdou o kustvo svého zdroje. Pak mají svoje samozřejmě vojáky, mají svoji vlastní vojenskou výrobu, mají svoji vlastní mají výrobu věci, které dostávají ze západu, mají nějaký svůj ekonomický stav. A to jsou všechny ty věci, které můžete drtit pro to, abyste vyhráli tu opotřebovávací válku. Na druhou stranu máte ty Rusy, který mají taky. Oni mají ohromné množství lidí, ohromné množství techniky, jo, vnitřní nějakou ekonomickou věc ohledně prostě ropu, tak tam napíšeme oil, že jo, tak. Takže v podstatě teďka jde o to, že ty strany navzájem útočí do těch věcí, co jsou schopní. Takže tady prostě útočí tak, aby zabili co nejvíce, uh, co nejvíce vojáků. Jo? Tady útočí těm aby získali co nejvíce těch vesnic. A navzájem si v podstatě ničej. Stejným způsobem jako drony ničej tady tuhletu lotu ropu, s tím, tím samozřejmě upravují tu ekonomiku a tak. V podstatě Tady jde o to, že uh, není to tak, že by jedna ta strana v tu chvíli právě efektivně vyhrávala. Jo, protože tak, jak, tak jak uh, v podstatě ta ruská ekonomika jde do prdele a zdá se, že dlouhodobě nebudou schopní pořádně výst tu válku, tak schopnost uh, Ukrajinců bránit se jde do prdele a dlouhodobě nebudou schopní výst tu válku. Jo? Takže v obou případech oba dva tyhle, obě dvě tyhle strany jdou do prdele. Jo, jakože nehledě na to, jako v tuhle tu chvíli Ukrajinci prohrávají, v tuhle tu chvíli Rusové prohrávají. Každý prohrává v podstatě na jiný frontě, ale prohrávají. Jo, a kde o to, kdo prohráje první? Jo, že v tuhle tu chvíli je to proces prohrávání u obou a jenom záleží na tom, kdo prohraje první tady tohle. Jo, což tady můžeme právě argumentovat, jo, jakože v podstatě pomoc, teda vojenská, vojenská, pomoc Ukrajině, jo, je ta, že nehledě na to, co, tak aby v podstatě dobili, aby, aby zařídili, aby rusové zařídili, že Ukrajina prohraje, tak musí, uh, musejí obětovat určitý množství svých zdrojů. Jo, prostě musí obětovat určitý množství svých zdrojů, což znamená prostě hodit na to hromadu lidí. Jo, a teďka, teďka jde o to, že v tom případě nejlepší způsob, jak ukončit tu válku velice rychle, jo, protože když to tak vezmete, jo, tak jak říkám, prohrávají oba dva. Když my přestaneme pomáhat Ukrajině, tak budou prohrávat, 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 dokud neprohrajou, konec. Když my začneme pomáhat pořádně, ještě pošleme další, další zdroje, tak v podstatě to množství zdrojů, který oni tam budou muset naházet, nakonec bude vyčerpaný efektivně a prohrajou rusové. Jo, takže, fakt jsme v tuhle chvíli v té v situaci, jelikož je to ta opotřebávací válka, tak prostě prohrávají oba dva. Jde o to, kdo stihne prohrát rychleji. A my máme tu možnost prostě po, pot, potenciálně pomoct. Z tohoto důvodu, Můžeme říct, že třeba jako jakým způsobem já přináším informace, tak můj, můj způsob uh, přinášení informací je samozřejmě založený na tom, že jelikož chci, aby Ukrajinci vyhráli, jo, tak já, vnímám, tak já to vnímám tak, že v podstatě nejrychlejší způsob, jak ukončit tuhle válku, je dát ty zdroje tak, aby to opotřebení u Ukrajiny byl menší. Ta opotřebovací válka najednou se přesunula víc na stranu Ruska a v tu chvíli v podstatě to ukončilo s menšíma ztrátama. Jako, protože Rusové jinak budou házet tak dlouho, dokud prostě se nevybijou. Takže tohle je jako v tuhle tu chvíli je mnohem efektivnější pro Rusy prohrát tu válku mnohem rychleji, což znamená co nejdřív pomoc Ukrajině, tak aby, tak aby dostala ty zdroje, které tady tohleto, tady umožní. Aby umožnili že Rusku už konečně prohrát a tedy umožnili už Rusku něco, něco se sebou pořádně dělat a trochu se, trochu se revitalizovat a tak dále. Když to samozřejmě někdo může být jiný, jinou, jinou perspektivu a to je to, že to, že můžeme, můžeme pomoct právě Rusku vyhrát, že jo, v tomto případě například tady náš drahý, náš drahý Fico, který, který hlásá v, v ruské televizi v ruské televizi věci pro, pro, pro propagandisty a když prostě Rusko, Rusko vyhraje, čím rychleji vyhraje, tak tam samozřejmě to Ukrajincům dovolí se pot, potenciálně nějakým způsobem dát dohromady, což v tomhle tam případě si myslím, že je méně, pravděpo, jako, že je méně pravděpodobný, protože uh, z nějakého důvodu mám takový pocit, že se Rusové budou chtít pomstit potenciálně na tom státu, který, který, tam zůstane. Nevím proč, ale mám takový tušení, že se někdo bude chtít pomstit po té válce nějakým způsobem. Takže což jako Ukrajinců Ukrajinci může být podobný, ale Ukrajinci nebudou okupovat Rusko, takže bych tady, tady viděl jako menší, uh, menší šanci na nějaké na nějaký tyhle ty problémy a zároveň uh, z největší pravděpodobností uh, Ukrajinci ještě budou držet že v Čeku Evropou, protože nebudeme chtít blbý blbej image, takže tam kdyby, kdyby vyhráli válku, tak pravděpodobně tam naběhne uh, hromada dalších jako mírových skupin a tak dále, aby právě zajistila to, že Ukrajinci nebudou dělat žádný, žádný Když to tohle můžeme očekávat v případě, že by vyhráli Rusové, protože uh, ty mezinárodní struktury najednou budou podstatě méně efektivní. Takže o co, o co tady jde, že v tuhle tu chvíli, ano, Ukrajinci prohrávají a Rusové prohrávají. Jde o to, kdo prohraje první. Jako, což je, říkám, ta absolutně, ta absolutně nejklíčovější věc a myslím si, že fakt jako na, naš, na nás a ten důvod, proč já to prezentuju především, takže se snažím ukazovat ty, to ruské prohrávání, tak je především kvůli tomu, že se snažím víc ničit ten narrativ ten, že Rusko neprohrává. Jo, jakože existuje ten narrativ, že Rusko ve skutečnosti je silnější, než bylo kdy předtím, a ve skutečnosti všechno je mnohem lepší a tak dále. Když to já chci zdůrazňovat tu část, ne, ne, tahle válka je perfektně prohratelná pro Rusy. Absolutně jednoduše prohratelná pro Rusy. Tady jde jenom o to, jak moc jak moc budeme chtít, aby se to stalo. Jo, což znamená, že ano, z mého hlediska, já mám tady tohleto zaměření, takže více zdůraznuju ty ruský prohry, což neznamená, že Ukrajinci neprohrávají, to je to, co chci zdůraznit. Ano, Ukrajinci prohrávají tyhle ty věci a ty věci nejsou dobrý, ale není to tak, že by věci přímo kolabovaly. Jo, tak v, tu, v tuhle chvíli ten postup, který tam je, jako není totální kolaps a je důležitý, a to je super i klíčový, že Tyhle informace tyhlety informace jsou součástí politické hry do té míry, že ten generál, který tady je, tak tyhle věci prohlašuje kvůli tomu, aby dostal zdroje, který potřebuje k tomu, aby tu válku vyhrál. Jo, to znamená, že když mluví o tom, že se Donická fronta rozpadá, no tak jako rozpadá, pokud nedostane ty zdroje. Pokud nedostane ty zdroje, tak se efektivně rozpadne. Jako, takže, takže, to znamená, to není, ta fronta se rozpadá, nehledě na to, co, ta fronta se rozpadá, pokud nedostane to, co potřebuje. Jo, ty, ty muži jsou vyčerpaní, ano, vojáci jsou vyčerpaní, pokud prostě nebudou, nepřijdou tam ty vojáci, kteří momentálně jsou třeba někde jinde, nebo tak. Jo. takže tady, tady, jde o to, že když tohle tvrdí, generace, tak je to další jako politická část toho, že jo? protože je to o tom, že v podstatě zdůraznit, hele, ta situace není dobrá, my si to tady v žádném případě neužíváme, do prdele dělejte něco, aby, si, aby, aby, to pro nás bylo lepší, jo, jako v tuhle tu chvíli, jako zase, jsem, jsem člověk a teďka ta, ta důležitá věc, jakože uh, byl jsem vyloženě s vojákama, který bojují tuhletu Doněckou frontu, jo, jako před, kdy to bylo před týdnem, vyloženě, vyloženě, před týdnem jsem seděl s těma vojákama jako u jednoho stolu, který bojou tuhletu, frontu. A ten názor byl ten přesně, jako že ano, jsou vyčerpaný, jsou v prdeli, ale není to o tom, že nechtějí bojovat. Jo, jakože, že by nechtěli bojovat, oni mají ten pocit, že nemají s čím pořádně bojovat. Jo, jakože nejsou ty zdroje k tomuhle tomu. Není to o tom, že by chtěli zdát a není to o tom, že by, chtěli, chtěli tu Ukrajinu jako dát, dát tomu. Dát ruským, ruským vojákům nebo případně přímo Putito, Putinovi. Jo, prostě tady, tady, jde o to, že zase a to, co byste slyšeli od nich, jo, to, co, i to, co byste slyšeli od nich, je právě to, že ta fronta není dobrá, a že, že tohle je jako na spadnutí potenciálně. Jo, že, to není, že to není o tom, že, že tyhle ty zprávy nejsou, nejsou k tomu, aby to bylo jako je to v prdeli, nedá se nic dělat, končíme. Ty zprávy jsou do prdele, my, chceme, my to chceme vyhrát, my to chceme bojovat, tak nám jako pomůžte k tomu, aby jsme se k tomuhle dostali. Což zase je podle mě ten nejrychlejší způsob, jak ukončit tuhle tu blbou válku. Což by samozřejmě Fico nesouhlasil a už z toho hlediska můžete, můžete prostě si jednoduše říct, že když s tím Fico nesouhlasí, tak to pravděpodobně bude ta správná věc protože je Ficový hovno. Takže tak, pítal Alchemistr.